Dobrý den. Rád bych vám představil funkci založení objednávky. Na základní straně v menu pod kalendářem najdete standardní kalendář. V pravé části si můžete vybírat zobrazení v rámci měsíce, týdne anebo konkrétního dne. Ukážeme si to na týdnu. Pokud potřebuju založit novou objednávku, stačí si vybrat konkrétní den. Můžeme přejít na další týden. Vyberu si třeba 2. května. Vyberu si 8 hodin. Kliknu jenom přímo do kalendáře. Otevře se mi možnost založení objednávky, která je rozdělena do několika částí s tím, že vybírám jenom základní pole, tak aby to založení objednávky šlo řešit třeba po telefonu nebo prostě velice rychle. Vyberu buď klienta podle názvu nebo podle vyhledání, anebo pokud ten člověk nebo firma není zavedena, není klientem, stačí napsat jenom jméno. A systém ho automaticky zavede. Můžu vybrat další informace, anebo nemusím, jestli je to klasická objednávka, reklamace, garanční prohlídka. Do kolonky zakázka napíšu, o co se jedná. Případně tam můžu napsat další rychlé informace, které si potřebuju uložit. A to je vše. Ostatní věci můžu, nemusím vyplnit. To znamená čas přistavení. Můžu ještě změnit proti tomu, co jsem kliknul. Pokud vím čas dokončení, můžu opět vyplnit. Můžu vyplnit i prioritu, pokud chci dopředu a vím, že to je důležitá zakázka, můžu ji označit jinou barvou. Pokud vím předběžnou cenu, můžu zase nějakým způsobem do té objednávky přímo už zavíst. Způsob platby řeší se většinou, až když ta zakázka vlastně je přistavena. A následně už mi stačí jenom uložit. Zakázka je automaticky zapsaná jak do seznamu objednávek, tak se nám objeví v kalendáři. Máme tady opravu Brest, nastavili jsme si od 8 do 9. Já můžu jednoduše ten termín upravit přímo v kalendáři, kde se mi potom mění vlastně ten termín a čas. Takže ve chvíli, kdy zavolá zákazník, že potřebuje tu objednávku přeložit třeba na středu, tak stačí ji takhle vzít a posunout. A veškeré informace se vlastně přenesou s tou danou objednávkou. Když potřebuju vidět detail, rozkliknu ji a můžu do ní doplňovat další informace.